A ja som David Svac, David Svada, ja vás vítam u ďalšieho random vlogu, tentokrát to bude venovanom fanouškom hokejových klubu HC Olomouc, ktorým fandím, a také bude venováno týmu VSK Vsetín. Tá téma je slavná šála Vsetína, im fandím, takým vsetínovským. Moro, zabojujte! A hlavne toto je věnované pro... Pro Jiřího Trvaje a Tomáše Vošvrdu a ešte Pavla Pateru. Ten moc děkuji, že s námi ještě jsou a moc jim faním. Ale Trvaj by se měl trošku polepšit. Jo, já jsem určit pro tento random vlog. Koment, dejte mi prosím nějaký úkol a tak. Že ahoj.